Takže zdarec lidi, dneska jsem se teda rozhodl, že udělám druhý let's play na Shakea a samozřejmě, že jsem zase nechtěl nějak natáčet po ránu sám, tak teď se mnou zase natáčí Nela. No. No a tak půjdeme na to, ne? Myslím, že dneska je epický event. Tyhle, ten svět jedna už nějak sere. Pořád mi to píše spojení se serverem. Úplně vohovně. Aha. No nic. No, takže. Aha. No, takže hovno. No. Ne. A mě už se nebude jako komp. Jsem se zeptal jednoho kámoše a on mi dá rámky na 8 giga. Takže budu mít bez sekání konečně. To bude super. No nic, jsem na Dejdíkovi a mohli bychom zkusit arénu. Protože koukám, že to už za chvíli budu moc jít. Doufám, že ho dám. No, jak dlouho? Za 29 sekund, tak už 27, 26. Mhm. Aha. No dobrý, doufám, že nespo včera, no. Tyve, hledáme takovou náhodnou otázku. Napište mi potom na kanál, jo. V kolikátém levelu jste dali zabijáka v podzemí, tyve. Mě to docela dost jako zajímá. No nic, můžeme jít jako do arény, tak doufám, že ho dáme. Takže jestli nedám 37, tak to jsem jako fakt... Ideální. A jestli je to válečník, tak to jsem úplně... No, je to válečník, jasný. No, tak to zdáru. Hej jo, já jsem ho dal. Jo. Ty krása. Super. Pozice 7050 čas. Já jsem 200 něco. Ano. 10 000. Tak ty jsi dobrá, ne? No hele, jako posunula jsem. Takže. Určitě. No, fakt. Díky jo. Byla jsem 400 000 a teď jsem 200 000. No. No nic, jdem na Šulína. Cože? Že jdu na Šulína. Ale moc mě už se moc ani neseká ten komp. Jak jsme ho čistili, jo. Tam se těším na ty rámky, ty jo. Týden konečně. Teda jestli na to nezapomene, to zase nevím. Doufám, že ne. Je trošku. Aha. Yes, máme to tam. Mhm. Abych si tu kachničku mohl nasadit. No, no. Já to hodím do vécka a doufám ty vole, že budu moc to... Že budu moc splachovat, jako... Mhm. Jestli ne, tak to se zabiju. Ale možná jo. Já to zkusím. Kolik máš hub? Hub? Já? Hm? 2. Já už umím. Jsi dobrá, no. Já čekám na těch 25, abych si mohla koupit toho drafa. Aha. Mhm. Já tě nechápu stejně. Proč Ne. proč si neaktivuješ ten e-mail? Protože mi to nejde. Tak jo. Ty hovno. No, tak když dám volby.
Čekej. Ty kráso, takovej kousek. Já ho musím dát. Ty vole. Lol. Počkej, kde si to mám aktivovat? Volby. Volby, tam máš e-mail. Ověření e-mailu. Tak na to klikni a tam dáš vyžádat. Jo, mám to dobrý. No a teď jdi na e-mail a tam to. Tam si to nějak uděláš. No nic, jdem do arény. Koukám, že ho asi nedáme. Což je jasný. Ano. Je to v prdeli. Tak ten si mě docela dobře roznes. Nic, dám si hospodu, já tím asi budu končit. Si říkám, že bych mohl udělat někdy i vlog. Mhm. S tebou. Mhm. Ty tam samozřejmě nějaký nesmíš chybět, ty celou dobu se mnou natáčíš tak jako. Nic lidi, hele. To by byl třetí let's play k hře Shakes and Fidget Game a to já se asi s váma loučím a to bude k tomuhle videu všechno. Nevím, co bych víc dodal. Jo, včera byl livestream, za ten se omlouvám, úplně posraný to bylo celkově. Sekalo se to. A to by bylo všechno, tak zatím zdárec.